Čau, já jsem tady Lifty tohoto videa a dneska je to video z Minecraftu a dneska už tady můžete vidět v nedru, teďka jsem asi 10 minut nahrávala a když jsem vyjela z Minecraftu, tak mi to hodilo, že se mi teďka nezaznamenával celých 10 minut mikrofon, takže to točím znova, za to se omlouvám, něco málo jsem dělala doma, ale nic extrémně jsem si protřídila invertář a chci říct, že ty steaky, už to říkám po třetí, mi dal Ondra, jo, mám uklízení jak invertář, goldy, prostě takhle, tady je Ondra. A my teďka už jdeme, já si jenom zkontroluji, že mi ten mikrofon fakt jede. Mikrofon snad jede, doufám, že už nebude žádný problém. Když jo, tak to prostě vyrobil asi v timelapsu, nebo já nevím. Okay, tak jdeme stříc nekonečnům, jdem. Tam a to je, tak jdem. Trochu jsem tu těžila, udělala jsem si tu menší most. A mělo by to být zhruba někde tady doleva. Na tom videu těch 9 lajků mojem bylo poměrně rychle, nevím jak na Ondrovém. A tady jsme minule skončili, no. Jdem. Fuu, hlavně mi jsme dal pacha, protože oni po nás půjdou. Amo. Já nevím, jestli můžu začít kopat. Očividně mě to skopu, protože jsem měla v plánu vydesignovat portál. Zatím to dopadlo jako hrozně. Čauko. Oni nemají rádi, když jim vybíráš čestky, to bych mu měla říct. Nemají rádi, takže nesmí tě vidět. My jsme měli v plánu, že si jako o tom něco málo zjistíme o té 1.16 a nějak se to popovídáme, protože Ondra toho třeba hodně neví. Minule třeba nevěděl, co je, proč ten Crying Obsidian dal ten achievement a takhle, já jsem mu to pak vysvětlovala. A tam je kvarc, ten taky budu někdy potřebovat, tak si ho pak vezmu, až budem odcházet. Kdo tady tyjo? No a mě za chvíli jde krumpa, až to bude v háji. A jenom jsem si nebrala, no tak nevadí. Možná nějaké najdu, co já vím. Vrať mi to. Co to bylo? Netherbrick. Co je? Prase. Koksu zase se lekla. To je ale silné. Nic. Okej, okay, já bych ráda nějaké ty čestky. Když se nebudou ti kriply koukat zrovna. Au. Yeah, boy. Co jsem provedla? Ajaj. Já jedu jiný taktiky, tyjo. To by bylo. Ojojoj, dochází mi místo. Co mi říkáš, nějaké irony najdu? Okej, okay. Co tu necháme? Jednu zničenou motičku a vezmu si třeba tady ten debris. Co nepotřebujeme.
Si myslím, že z Iron Nugget tak si můžu nějak udělat to, ne? Irony. Nebo si udělám z Ironu... Iron Nuggetky. A tím ušetřím místo. Kokso. Běž pryč. Fú, no s místem jsme na tom hodně bídně, no. Co si budem. Kurník. Červený biom. Víš, už nic není? To vypadá, že asi ne. Já jsem viděla tam někde dole čestku. To jak a kde? No, já se bám, že já tu sama chcípnu. Nějak... Fuj. Jdi pryč. Potřebuju tvou pomoc. No. No. Potřeboval od tebe, prosím tě, jestli bys byla tak ochotná. No. Aby mě tam vyzabíjela. Ale kde koho? Já nevím, kde jsi byl. Hele, já musím najít teďka nějakou věc, ale spíš bych potřeboval. A hlavně co jsi dělal, že tě zabili? Nevím, já jsem se tam prokopal, že tě budu hledat. No. A tam se prostě po mně vrhli. Aha. Já nemůžu na druhou stranu, já to mám prase. Já se tam zkusím... Oh, fuj, já jsem debil. Ok, prase je v lávě. Ne, nebudeš mě zabít, bráško. Okay, někdo tady chci... Já jsem schovaný, já se někam prokopat ven. Ok, já tu mám nějakého speciálního a mě se vůbec nelíbí, já se ho zastavím. A kde ty seš vůbec? Na kraji tepe, prostě jak to tam padali dolů. Ty jsi padal dolů, chceš říct. Já jsem nešla za tebou. Tak nemáš na sobě nic zlatýho, se nediv. No teďka ne, no. Tady je gold block. Já nevím, jestli chci tak nasrat, ale... Kamo, já jsem přítik. Až tak? My se tady má nedostat tady, tak nachystaný boj pode mnou. No. Okej, okay, tam je jeden. Na to si dám bacha, vyhodím ten jeden cobblestone. A vezmu si ten gold block. Je, nic se nestalo, nic jsem si nepojičila. Normálně pary prasata z nebe. Já jsem spadl dolů. Do té lávy? Ne, tady totiž spadlo dolů nějaké prase nebo něco. Jako tě, jako tě, já jsem prase, které spadlo do lávy. Ach jo. Tady je gold apple. Já potřebuji na to dostat něco zlatýho, nebo jsem se úplným obloukem dostal. No tak musíš jít za mnou, že? Kdy tady nic není. Tak, kde ty seš? Kdy tady nic není. Ty vole. Tak teď jsem měla štěstí jak nikdy. Obávám se, že štěstí mi končí, jdu po mě dvě prasata. A já se snažím někam zdrhnout. Musím se vykopat někam nahoru. Že to je blbý, já se pohybuju furt okolo lávy, víš? Ok, jdu někam nahoru a řekneš mi, kde jsi byl. Nebo kde seš? Já jsem aktuálně... A kde máš svoje věci? Mám svoje věci. Ale kde? Jo, dobré, tak jo. U sebe, aktuálně...
A napíše do skupiny, co chce, abych chtěla vidět, že ten kvarc mám plný inventář. A beru ty kvarci. Okej, já už jsem asi safe, hele. Okej. Okay. Po mně tam totiž vystartovali minimálně třeba 3 prasa, to jo, jsem měla kolem sebe a já. Mně by bylo blbý, kdy chcípám, mám fakt jako hodně velký loot. A mě to prostě nechceš chcípnout s tolika věcma, ještě utopit se v lávě. Všimla jsem si, že tam je červený biom z levé strany. Jo, to bych nechala na jindy. To stoprocentně. Na to už dneska nemáme jednak místo, jednak nic. Tam jich je hrozně hodně a nevím, kteří útočí a kteří ne, bych s nima chtěla ještě chvilku obchodovat. Proč plaveš v lávě? Proč jsi zkoušel plavat v lávě? Já jsem spadl. Okej, budu to ignorovat. Další crying obsidian, okej. Okay. Ještě musím už 9krát obchodovat. S tím, že svého goldu mám doma dost. Tak čau. Čau. Okej, právě jste slyšeli hovor s Ondrou. Velmi záživný, zábavný a všecko možný. Dáš mi ještě něco, bráško? Máš ještě kamarád? My budeme samozřejmě za každé rady rádi. Takže určitě můžete radit dolů do komentářů. Já už půjdu domů. To jenom obejdu. Myslím, doufám. Poslední gold, hej. Ty běž pryč, pigman. Nepleť se mi do cesty. Okej, okay. Sousen, tak vezmu si ho. Nevezmu. Ale jo. Vezmu si ho. Tak a teď najít cestu tudy, ne? Jo. Jo. Super. Jdeme domů. Jinak už mám plný inventář, Ondra už jde jo, taky dozadu, můj most slavný. To je už tady, už jsem poblíž. Yes. Jdeme domů. S plným inventářem. Doufám, že tam na nás něco nevyskočí ještě doma. Takom se dá si těžit. Ok, já jdu tady dát domů věci všechny. Teď jsem se lekla. Fuuu. Ok, tak to nějak prostě se protřítí. Jenom dejme tomu. Máme tady sice úplný bordel, takže budeme muset dělat další tady ve skladě čestky. Ach jo. Ok, Ondra už to leftl. Taky už půjdu. Přemýšlím, jak to tady uděláme. Ale v dnešním videu asi nijak, na to se zaměříme v příštím videu. Takže jo. To bude pro toto video všechno. Nezapomeňte na to dát like, dát odběr na náš kanál, můžete i na náš Instagram, můžete i na náš Discord server. A napsat něco hezkého do komentářů, radu, cokoliv. Můžete to video sdílet svým kamarádům a kamkoliv. A mějte se krásně a čau.